Tak, drazí moji, já vás zdravím ze svého výjezdu ze Slovenska. Už jsem se oblekla. A teď se tady ještě procházím po slovenské zemi. Protože za chvíličku už pojedu ze Salaše do Hyb. A dneska je to poslední den, co jsem na svém letošním výjezdu. A je sobota 30. září a Slovensko čekají možná nejdůležitější volby v dějinách, novodobých dějinách Slovenska. A vypadá to tak nějak tady teď smutně, protože já odjíždím, loučím se s Valachama a s místem, kde jsem zase mohla načerpat tu obyčejnost lidského bytí v pravdivosti, v té drsnosti zdejší krajiny a zároveň krásy, která se nedá popsat, a v mém případě i lásky k tomuto místu, k lidem, k Slovensku v obecnosti, protože mám kořeny na Slovensku a vždycky jsem nějak cítila, že v krvi, nebo že moje mentalita je odlišná. A jako dítě jsem s tím měla hodně problémů, konfliktů. A až do dospělosti, když jsem se vracela ke svým kořenům slovenským, jsem pochopila, že mi v krvi koluje něco slovenského, co se nedá slovy uchopit ani nějak sformulovat. A je mi proto Slovensko a lidé zde velmi blízké. No. A já už jsem připravena ke svému odjezdu, mám zbalené. Dostala jsem spoustu krásných dárků, pastýřské hole, hrneček, paroch, spoustu krásných dárečků od zdejších chlapů. A jak tak prší, tak je to takové smutné, tak jsem si říkala, že se ještě projdu po té slovenské zemi, že si zuju boty, aby ten kontakt byl intenzivní a ten vjem byl intenzivní a že se ještě rozloučím s horama na Salaši a s tím místem tímto způsobem. Bojím se ale vrátit zpátky na kolíbu, bo jestli mě uvidí bača nebo chlapí, tak mi vynadají, že budu nemocná, protože oni některým věcem nerozumí, proč chodím bosky po slovenské zemi, anebo proč piju vodu ze zdejších vodních zdrojů. Mají strach, abych třeba neonemocnila, ale já to dělám záměrně, bo takto intenzivně se propojuji s tímto místem, které jsem si jako člověk zamilovala. Tak a to je asi moje poslední videjko ze slovenského výjezdu. Loučím se z krásného Slovenska s nadějí, že slovenský národ ve volbách se rozhodne dobře. Rozhodne dobře. Takže brzy na viděnou nebo naslyšenou.